A je to tady. Dreams come true. Náš první společný let před náma. A moje první koule na letišti. Ladies and gentlemen, welcome to Kathmandu. The local time is 2:51 in the afternoon and the outside of temperature is 27 degrees Celsius. Take a moment. I'm still falling down. That's really nice. It's first time. Right. Říkáš, Lucinko. Pierdole. Ibiza. कति गए उधर बरिखा कति गए उधर बरिखा भन्छौ अझै बरिखा बरिखा गयो जोबाना Největší a nejstarší buddhistická stupa na světě. Co je fakt úplným jako pozorovatelem, takže pochopíte všechno, to fakt nejde. Staneš se sem, takhle najednou to všechno na tebe dopadne, všechno se čeká, že takhle způsobem ukáže své intenzitě i krása chaosu. Takže naše oblečení je zkontrolováno. Asha checked our backpacks. První den ve Star Treku. Autem. Ano, slyšeli jsme. Správně jedeme do tam a tam. Trojna, naše dušičky. Snídaně. To jo. Ona je hodná. Dobrý den. Nazdar. Jak se máš? Paráda. Paráda. All dobrý. No tak to jsme nevěděli, že narazíme na rodáka. Asi 8 hodin cesty. Je
ubytka a yoga s Ašou. Dobré ráno z našeho prvního ubytka. V noci byla úžasná bouřka. Od teďka doma už jenom dílu. První den treku. Vstříc a na purně. Namaste. Namaste. Furt chtějí přidávat, koukejte. Jo. Za chvilku budou zase plný talířky. Ani slovy nejde popsat ten pocit, jak je to obrovský ten masiv před náma. První den treku mám pocit, že už jsou to aspoň 3 dny, ale je to totálně boží. Náročný. Nahoru dolů hodně ostrý stoupání, klesání, ale ty městečka, ty místní lidi, to se nedá přenést do žádného slova, trošku možná obrazem, ale zažít to. Vidět to, potkat se s těma lidma. To stojí. Tohle místo nám říká Aša. Před 6 měsíci bylo plný domečků, ale záplavy, které přišly z prudka, to tady celý kompletně zničily. Naštěstí prý nikdo nezemřel, což samozřejmě je dobrá zpráva, ale všechno, co tady bylo vybudované, je pryč. To je opravdu síla hor. Překrásná vesnice pod takovými horami. I have a new friend here. Julian. Co to tam děláš? Vydělávám si na jídlo. Tady. Uvízli jsme v horách. Nemáme žádný prachy. Ale už nemáme ani žádný strachy.
kdy budeme spát. Koupili jsme si tyhle krásné maly a je to možná včera, když jsme si říkali, že tady cítíme, že by bylo hezký to malo mít. Dneska se šplháme z nějakých 2800 asi do 3300 a přicházíme do míst, kde to vypadá jako u nás doma. Voní tady modříny, krásné lesní stezky, ale o dost větší hajky. I want dal bhat. I want dal bhat. Please give me dal bhat. Hello, namaste from Nepal. We love you all from Nepal. Budila jsem se v 5 ráno, abych se podívala na tuhle krásku. Annapurna. Je to hrozně vděčný, že se teďka takhle moje můžu cítit ve svém těle. Chvilku zabere, než pak uvěříš nebo pochopíš, co tady je před tebou. Protože to je neuvěřitelný.
Vydělávám na bydlení. Praní. Ale koukejme na to praní. S takovýmhle výhledem. Yeah, you can now live for like 10-15 minutes. Dneska máme aklimatizační den a jdeme vylízt tamhle na ten protější kopec. Chvilku tam pobít a pak zase zpátky. Zhruba 4100 metrů. Co tomu říkáš, Luci? Velký wow. To je? Někdy skoro to naděláno v kalhotech, protože jsou tam oblasti, kde se jde rodit takovou úzkýma uličičkama a dole je opravdu sráz a je to celý jako písek. No, hluboký zážitek, takový, který jsme chtěli. Ze 4200 do 4900 na Tillicho Lake. V 5 ráno, 4:30, v 5 jsme vyrazili. Nádhera. Nádhera. Nepopsatelná. Stálo to za to. To rozhodně. Měli jsme dneska obrovský štěstí. Shiva i Buddha nám přáli. Namaste! Welcome to Nepal! Máme nepedmelu.
Gajdíci se podílejí na přípravě večeře. Takhle se tady moje nádobí. Benza satung, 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 benza satung. Zítra vlastně jdeme do basecampu před výstupem. Jinými slovy, zítra to bude hike nějakých 800 a další den taky, takže zítra nás čeká vlastně, teďka jsme 2 dny do průsmyku 5500. 7 ráno, rozcvička před trekem. Slowly. Pomalu se ukládáme ke spánku. Je nějakých 19:40, ale jelikož zítra stávám ve 4 ráno, tak je čas jít spát. That behind me doesn't look like real, it looks like wallpaper. Jsme boží. Hustý. Ale nutno říct, že dokud to člověk nezažije, tak vůbec neví, o čem to je takováhle makačka v takovéhle nadmořské výšce. पर्छन् होला देखेर जिल्ला तिम्रो नामको यो दिलमा 4 किल्ला तिमी मलाई परलाई नै मन पर्नी तिमी मलाई परलाई नै मन पर्नी तिमीले छड्के आँखाले नहेर्नी मैले हत्ते गरेर के गर्ने ओ डाँडा गरे साइली मैले हत्ते गरेर Autobus má koletní tlumiče. Super vítr, který roznáší prach z té vyprahlej krajiny rozdrásanej. Vždycky tam, kde máme být, tak tam jsme. Dneska je to oslava Budhových narozenin. Prostě štěstí. Den narozenin Budhy jsme se přichomejtli k takovému neuvěřitelně úžasnému průvodu. Krásy nám hrajou. Oni to jsou velký romantici. Co to máš, Luci? Ale zapráš. Tak přátelé, musím vám říct, že po 2 hodinách těch naprosto absolutně šílených cest tady jsme teda nevěděli, jestli se nejdřív z toho autobusu trošku nepoblijem. Sestoupili jsme doslova do
subtropického pásu. Člověk neví, jestli je v Nepálu nebo ve Vietnamu, nebo na Bali, ale případně je to velmi zajímavá změna. En remolinos hacia nuestras vidas. Desde Cuyac viene agüita serpenteando por las acequias. V úžasné kuchyni nám připravují dalbát. Celá z hlíny. Te cantaba linas y a la vez llorando, toditas mis penas se acabaron. Pachamama está de fiesta. Una estrellita que alegre me decía, canta cantorcito, y a la agüita madre cuya. Una estrellita que alegre me decía, canta cantorcito, y a la agüita madre cuya. Odlet trochu opůřenili tím, že jsme v den odletu asi v 11 zjistili, že potřebujeme PCR. Letadlo odlítá v 7 a když jsme přišli na letiště, tak samozřejmě chtěli testy, takže jsme si teďka chtěli pro výsledky. Naštěstí negativní. A je úžasný. A za půl hodinu nám zavírají gate, ale my jsme si teda ještě jako zašli na kafičko jako oslavu. Pohodu. No, trochu ve stresu jsem byla. She's making me sing and making me feel. This is just the beginning. This is just the start. This is just the beginning. This is just the start. To je velká. To je hrdinka. Tenhle kluk taky. Jsme hrdinové.